s tym smo mu pon dwoje věci docpěli. Najprve dejemo smo mu v oklece mohli zastarać. Z druhé jsem ja měl ten skład za můj závod. To, što jsem ja chcel, jen fundament natváriť. To je so s tym stało. A po něj bylo vězo jen český čas tež kupovaná. Moje předaváky se dali všetko zase dali kupovat, a ten stav jo, my jsme na Viki ježili do Zapada a jsme tam najmenša ten celou voru za jutre, na jutrovných vikách a za hode, na hodovných vikách nakupovali. A s tím je jen po tej malku snučišou, ka to šo běží. No, to je těžko bylo, že za počátku. A ono pa so pon skončne dere uvijo. Te jenške jo, po letach je se pon pokazalo, že ta kupnica přemała, a že se to počasu jemu není jac nešť. To je, wieste było, když jen pon vidí v okolinie, ka ulke su te kupnice so tvarili, a my jsme měli jo 180 alebo 680 kvadratných metrů, to je přemálo bylo. A my jsme tohle jen plný sortiment ľudská měli. To říká po nic tak jara obšené, ale voušo jsme mu tohle vore měli, takže se jen mohou ve vězce kompletně zastarat, što jen treba. No a tak je to pontež, bo mi ne dere bežal.